Mám 3 kily, jo. Mě jsme za 6. To není možný. Nemůžu hrát DBS, co by si ostatní zahrál. On tak moc brečí, já to musím vystřihovat na video. Jo, no, to mi je jasný. To mi je jasný. What the fuck? Co si kým je? Oh. Neříkej to, dobrý. Ne, dobrý. Jo, dobrý, funguje mi zvuk. Mikrofon, bomba. Good luck, mates. Ty máš jak starý telefon, já si říkám, já si dím, když přijde ten telefon. Ale slyšíš Dávu? Nebo tady vůbec? Dávu? Jaj, dobře, no. Jo. Taky. Jako, praskej mi ušní bubinky, když ho slyším. Ne, no, tak tady telefon, kolikátka to je 2020, 2021. Ale on není špatný ten telefon, jenom ty jsi dementní a nic si ho, chápeš? Jo, nehraj PUBG. Dává se. To je rada. Jakože jo, PUBG je asi jediná věc, kvůli které si ho kazí ten mobil. Jinak bych ho měl asi... Mare, buď ticho, tam chvilku vzadu. No, Ukrajinec. Ty jsi dal alt, jo. Já. Taky, a bolí mě uši. Ol. Kurdo. Kamo, koukal jsem na tvůj fashion, když jsem žral, tak jsem koukal, že jsi vydal short. Tam byl Dvořák. No, ten je tam skoro pořád, to je hrozný. No, hej, dobře, on prostě neumí lendit. Neumí lendit, tu p***le. Jsem koukal. Ale te... Jo. To je jedno. Já jsem to nepovedlo, ne. Ale vyplatili jsme ten event. Prý měli bagety v Bendince fakty, víš, tak... na Bendince. Já jsem, to byla ta hra, jak jsem... Jako, ty vole, já mám na p***lnik, protože jsem... neskákal, má adamant. Teďka, jak jsem řekl, tak u nás na Bendince tam mají vážně bagety v akci. A to se vyplatí. Kam, já bych si opět bagetku. Jo, já tam chodím furt, jdeme večeře většinou. Bageta z Bendinky. Strašně daleko benzínku. Ty haj! No, ne. Daleko, ale to. A to jsem byl na příště. Já už to nebudu padat nikdy. Máš na fešeně, pozor. Máš je tam. Já nemám náboje prostě. No, až to tu půjde. Ty zabij. Kam jdeme? Kolonu? Počíne. Mu přišel kámo. Teď tím nevím. Dvořák, Dvořák. Ano, Dvořák se brečí, ty vole. Kam padáme? Jo. Ty tam bík, jo? A? Já bych šel školu. A nebo... Jo? Sám, tak. Skočil, tak skoč taky, ty vole. Ať pošel, jako školu, ale běž jako v pohodě. Jo. Já jsem třeba nevnímal, že skákal vůbec, chápeš? No, já jsem celkově byl mimo na tom momentu. Padá jsem hráč. Ale dostanu ekropínu ode mě úplně. Je to kámo, že jsem. Koukej, jak jsem dobrý. Kdybych měl skára, kámo, tak to stane. Ani hit tím mám. Já jsem nejlepší. Vůbec mi neklouže palec po displeji. Že to s***. Koukám, čtyle. Teda. No o DPčku, tak teď budu nejlepší už. Chce ten CPG mrtvej nebo ne? A jaký? Ten, co jsem padal. Jo, jsem mu vykropil, on se dole tu víš. Ne, no, on dopadl. Tam je. Jo. To je safe. To se já myslím. Aha. Já se tam nedostanu, ale že jo, počkej. Dostaneš má běž? Granát. Ne, ty to pušlu, no, tak Zorius down asi. Pani, ani. Vole. A nejsem nikdy. Nezdá se, že? Máš to z ten dobu, ty jo. Thank you. Kamé, já jsem měl největší skoro rank, já jsem nejlepší rank. Normálně. Jsem měl trénat. Cože? Peš? Teď tady hádím tady tu další dementní hru a budu se brečet ty týry. Píte, tak je to v dílkách.
jsem se postaral málem. Tak jako u téhle hry, brečím určitě míňka, ale jsem na straně míňa gustendol. Bylo hrozně zabudovaný ta hra. Nebo když, hraju rumky, tam brečím ještě víc. Brečky kamo, chtipnu zbytečně. Je tam hrozně zbytečně to. Že když do tebe někdo střílí, tak je to zpomaluje. A úplně to byla věc, která mi úplně... A tak to tam je furt, že jo, to trošku. Vím, proto to nechci ani hrát. Ta nová mapa není tak špatná, to konečně padá normálně jako jediná do prdí, no kámo, nemám healy. Mare, nezvíte tam dole před barákem. Dětky je blí. Já on jde po mně, pomoc. Prostě fakt černu kýká. A všetko bych sklopil, já hře. Oši. To musím na střechu. Nechcete ho nikdo, já mám i chybě, tak jako. Beru šestku, jestli je volné. Nechcete šestku? Beru. Jo, tak teďka já se tady ukočím, jo? Já jdu tady pro mozku. Za tebou. Dobrý, tak já zůstám tady. Jo, měl drábatkou. Nemáte náboje? Potřeboval bych pětky. Za čeho? Pětky. Já jdem do shopu. No, tady máš. Díky. Já zvuju trojku tady. Asi nebudu. Jo, beru. Jo, tak to si vezmu na to. A jde to pítaj, dám. Tak je bej. Aha. Nebo já to hodím na to. Takhle. No ty nápěl, do toho nápěl. A do koho střílel, ale? Nemáte někdo penky? Penky, kolik mám coin? 19. Přemýšlím. Ten bude někde na to, bych si mohl koupit. To je DPSko, Davo, můžeš si zít. A jinak tu díky. Já jsem zvyklý, tak jako zvyklý, že hrať brokovnice, tak to najednou ne, jo. Teď se předvádět. To je, víš co, já nemůžu hrát DBS, a chci, aby si ostatní zahráli. A pěš. Musím být hodný. Teď předvádět. Já ti si nechám být hodný, dávám šance. On tak moc brečí, já to musím vystřihovat na video. Jo, dobře. No, to mi je jasný. To mi je jasný. Nechci se jako najít auto, třeba. Oh, já jsi střelil. Klidně se zabiju, abych ho zabil. Máš to k nájemku, jestli chcete. Já potřebuju právě killy. Dlouho nehrál, že jo. Dneska dopoledne na kraku. Tady mám loď, ale to asi skutr. Teď tady prostě nic není, a právě jsme... Rozehrává se 2 hodiny, ty jo. A pak řekni čau. No. Ale 3 dny nehraje, tak jsem se potřeboval rozehrát. Pořád. Já vezmu kulák. A stejně to nepomohlo, na tom eventu jsem byl úplně marnej. Jako jo. Musím se zdrát. Ne! Aha. Aha, jo jo. Já si odskočím výluky zase. Třeba nějaký scope? Měl, ale měl kompenzátor. Já nevím, mi prostě někdo nastupoval, co mi pěkně mi to jebe už. Teď bude zdít jáši. Teď jste v háji. Teď jste v háji, uši. Jako mám strach o své zdraví, trochu, ale... Na most, tam doprava na most a na benzínku. Už nemám druhý život. Tam je shop. Jo. Jo, dobře. Bojte se, já vám říkám, že já neumím řídit. Nebo mi to pro 16, jako... Jsem ještě nezletilý. Jezdí bez boostu, jo, jezdí opatrně. No, koukám. Neboj, nesmím se bát. A teď já to důkni, tady je rozdíta. Vyhul to. Právě. Ne, se zkouším, ne? Ale, Ona jí nemá druhé živo. Melný skuk. Please recall me. No, jas. Teď s kým bude otravovat furt. No. Go lobby number 4, go lobby, please. Tak to mute, dej si, dej mu mute. Ne, to nefunguje, to už změnili, to už nefunguje. Já to neslyším, what the fuck. Protože to nedá. Jsou náboje. A když dá rýko, tak to slyší. Já potřebuji scope. 4. No to jde, my jsme jednou za 30 vteřin nadat. Please recall me. Jo, nebo tak nějak. Ej, ale to by se bylo náboje. Ale mi prostě zmizli náboje. To je utuť. To byla 4. Stává se. Tak ho hodně.
kamu, já si bole. Zdechni. Já jsem to mohl AMKčko, no. Hezky. Adam. Já nevím, kde jsou, vůbec nevím. Tamhle před náma. Pode mnou. Tady. Pode mnou. Yes. Ne. Děkuji za asistý. Sakra. Kamu. Bacha, pode mnou, bacha. To ve sklepě, ne? Já se zabiju. Jo, nebo nikam tady zalez. Auto jede. Auto jede. Tyhle, pojď se za mnou. Přebím. Bylo auto. Dva. Možná víc. Jo, jde. 30, 40, 50. Mám strach. Ale tady za náma ještě. Dobrý, dává. A to auto je třeba kde? Dávo, už to vyřeš. Dávo, na pomoc. Já se bojím, jen nekoho důležit, protože jak mám to. Prosím vás, Zoši. Oj. Ty máš ten hák? No dává mě zradil, jako vždy. Má, dostal fakt jako úplně. Nevěděl, že tady je, ty. Awesome. Ještě pojem miluju. Normálně bych tě tam. Awesome. To je lásky. Mám rád. Chce se k nám přidat? Ne, právě, že ne. Začalo to dopoledne. Nekecej jak lůř. dáme si vitamínek, aby jsme se žili tisíce let, jo. Asi potom netoužím, ale dík za nabídku. Počkej, tady byly nějaký devíčky, já se kupnu. On už by nás jenom vyzval na borec. Jo, ale on je dobrý, tyjo, jde mi to. Až ne, ale Feša nemá prostě 7 kg, chápeš, že ty máš jenom 3. No a co, jako co? Ty musí mít nejvíc, jsi nejlepší hráč. Chápeš? Aha, dík. Jo, nezáleží na killech, víš co. Takže o tom jak hraje. Teďka na to zdechnu, jak to vidím. Já už vidím, jak... Jeďte školu, ne? Kolu nebo počinky, jeďte. Já řekl, no, to už je počinky, škola... Můžem to říct, jeďte. Okej? Jo. Tady napravo. No, on prostě tady sedí. Pardon, my skin. Už jsou tady, na oknu. No tak jo. No, on jenom kouká. A hlavu, jakože. Dělej, pojď. My jsme zal za stromem, ho nevidím. Já byl komentátor, tak se ale. No. Awesome. Jej. Kamo, ty prostě jedeš na černu strašně. Tam nic nevidím. No a dostal 3 hity, borec. Fakt? Jsem nikdo já? To prostě není najít. Byl s tím konťákem, akorát jsem tam měl strom, víš? No a jo, víš, pořád střílí, no. Jak je naštvaraj. Tam třeba jsem to neviděl. No. To je, jsem něco udělat. Mám zabili kámoša nebo co? Ne, jsem schoda náhod. Jenom. Sakra. Nevěděl, že tady jsem. Hezky, Davo, tak to bude pro play. Až tam moly, jo? Dobrý moly. Až tam moly, tak bachet. Ale stihl jsem tě obíč vrat hoře, jo? Ale já si myslím, že musel hořet. Je tady ještě někdo, nebo už ne? Ne. Ale ještě ve skladu by měl být, ne? Není ve skladu ještě, borač? Já vím. To zjistíme. Konzum. Já hledám toho borca. Ty dostaneš snipe, OK. Thanks. Hej, to by bylo awesome. Prostě to, že to někdo kentil ještě. Awesome. Už na tom opnu, ale ten jeho kámoš. Jo, už běží. No jo, no, běží za prostor. Pěkně. Siko. Awesome. Však ten se jenom kámoš krábnu, ty vole. Není férový vůbec. No, taky jdu, no. Taky rád došli sám. Tam taky. Tady chodím do tebou.
To je Davo, tady. Skočím za tebou, Davy. Ne, skočím, Davide. Nechně bejt, nechně bejt. Tady. Jak všichni jdou na jeden loot, ne? Proč ne, že? A já jsem si svoje splnil, jsem v pohodě. Kajaj. A chci do toho auta. Alo, já chci do toho. Nemůžeš, nemůžeš. Projdeš ní, mají. To jak to vy? No, to mě se. Byl asi hodně dobrý. Ukažeš 4 kg, než? Co to je za, co má, on má 1 kg. Pojď ty, on je frajer. KD 1.34. Má lepší KD jak já už. Podrží tým. Je. Teď jsme tam byli. Tam, byl tam borec v tom domě, ne? Nebo jenom hodím? Taky se mi zdálo, že slyším kroky, ale nejsem si jistý. A vidíš je? Vidíš to růžový? Tak ty jsi dostal kumbel, jo. Proč tebe dávo? Number 4 revive, number 4 revive. Jo no. Mě zajímají KDčka, těch borců. Typuju 3 a výš, typuju 3 a výš. Takže... KD 6, 12, ten tam umě. Další 4, 14 a poslední má... Aha, 11 KD. A tak ten má bomba. 5 her. No tak jako jo, ale... I tak. Jako nebyli špatní, tak ale kdyby to byli kravení, tak je dám. Kdybych tam byl já takhle s potahem. No. Tak oni na, oni na nás byli nachystaný, že jo, že tam pojedem, tak ono se to pak těžko jako... No. To nebylo fér, tak... Ty vole. Welcome to PUBG Mobile. I won my last match. It is showtime. Good luck, mates. Kámo, to zase nebyla hodin, borcovi. A jinak čau, Kio. Čau. Ahoj, Kio. Já stít. Jak se má? Zdravím čtyřku. Neznám, ale zdravím. Čau. Hej. Tak já bych nežil. Hej, Zara XQ. To je Zara XQ. Můžete se seznámit. Jo, říkej mi Zorius, nebo říkej mi Zorius, nebo Demente, nemáš skill, nebo Kubíku, nebo... No to je všechno. Já jsem si říkal, jak se na něj než. Jo, však kam jsi na Instagram? Já jsi dám, ty jo. Chceš, jdem, já ti píšu na Instagram, tam mám slas své jméno. Já jsem se věděl ani na Instagram, kámo, třeba. Ty tam vidíš moje jméno, co ti přijde. Kámo, reálně nevím. A my jsme minule přišli. Já prostě starou přesdíku. My jsme přišli na to, proč to dává, no, má takhle, víš? On teďka začal hrát se mnou. Tak právě, aby to jako holky a takhle viděli, no. Jako Instagram rovně. Jo, on mě prostě opustil. Jo, no, takhle, jo. Opustil a borec. On je na klipech a vidíš. Dobrý, jdeme k soudu, kamaráde. Rozvádím se s tobou. Ha. Dělá. Tak free promo, víš co? OK. A proč jsi to toho? Proč jsi nedal starou přesdíku, jak jsme ve Slando? Já jsem zase kámo, nemám nikoho follow, tak neskáču. Nevím, jo, měl jsem ju, myslím, že na týden, tak jsem si změnil tu svoji starou, hodně starou. Kámo, to bylo třeba nejlepší předzívka. Já vím. To by si úplně hodil, by se prostě úplně hodí. Pak jsem měl tu starou, dáva. Jsem, to mám vlastně od toho, 2014. 90 FPS. Jo. No, ne, on dává, jakože to dává. Dává a rozdávám. Dobrý, já jsem mrtvý, už čekám, mám brnou. No, ty Maxim, tak rozdáváš. Pojď tam. Kámo, ej. Říkám, že si chcípnu. Já teď mám mrtvý. Ale já nevím, že ty. Já mám jenom... Nemám, to je třeba nic. Pěkně. Kde jsi Zorius, pojď nám, dělej, pojď nám. Do. Já healuju, jo. Ne. Pohodě. Pohodě. Já jsem se vyštěnul. Já jsem se vyštěnul.
ty na to. Chci počít, že jsem jediná, tak jebeme to. OK. Už bych popadat na pozor. Tak se mu dalo být. Mám skár. Máš tam borce? Ne, vy jsi ty dobrý, jo. On bugí se jenom. Je to hra fakt dobrá, normálně. Já mám péčko a skára. Jo, baví mě, když hraju s tebou, ale jinak ne. Když máš MPčko, tak to vyhrál většinou, no. To jsi u MPčko, tady jsou dvě? Tady jsou tři už. Nazdar, Mikuláši. No, on střílí jak vaši odborec. Tam přišel, on ještě žije. Ten nám jde úplně takhle na to. Ty, oni ma vyžrali. Pešajme, vyjel z toho rohu. Oni ma vyžrali. Z toho rohu, jo? Awesome. Já si. Bolši kaval. Mě to nebojí úplně takhle. On. Tak David. Jak byl, aby měl dobrý káda. Aha. To je vždycky, ale. Já nikdy nekampím. Ne. Pozor, hůj, si kukáš, vyžíráš to jenom. On ne, titán. Nikdo to neplatí. Aha. Hej, proč se mi prostě ber... No to je... Kámo, on tady si odvoročního brachu, kámo. Dík za informaci. Bere to za tebe, jo? No. Ne. Jde mu to moc. Jo. A dostal hlavu. Na ní nevíš, že přežil. Jo. Jo. Kde ten zoom? Tam je flera, hele. Jdem na fleru, ne? Čekám na toho borca. Já taky nemám. Nemusíte na mě furt čekat, v pohodě. Dáš mi ten dráp, prosím tě. Kolko máš kilo, Fešeň? Vyžral mi nějaký. Já ho ani nemám, ale ty zuměl. Ty máš ten dráp? Kamu, já se to nevěznu, tady, já nevím, co to je. No právě proto ti vyskáváš. Ty straný. Ho zabí. Jsi dojil. Jak ho odpálil, vole. Jak odletěl. Jsem do shopu, je reálně jako... Dobře řekl, jo? Asi jsme dojeli. Ne, dobrý. Tak ne? Epic save. Ale... Dneska čo špešajn. No, právě přemýšlím, kam půjdu. Jako event... Je to event, no, já vím, no, ale buď jako eventy hned nechci, jako. Ne, choď event. On budu. Tak pojď na benzinku. Tak jo, mají tam bagety. Tak jdem do shopu, volím a potom... Já ti mám peníze. Jo, díky. Ty donatnu. Já ti mám donate trošku. To pojďku nám dáme ti peníze dáky. Tak jo, já vám pak hodím notifikaci. Já si. No jako ani se potřebuji, mám všechno. Tak jo. Jako třeba scope, ale není nutno. To máš za gramy. Já počím, až dopadne. Já na zatím dobiju, jakože dám benzín do autíčku. No na tanku ještě. Tomu dajte coiny, hej. No i ma taky. O, děkuji. Nemáš taky. Díky, to jo. To si koupím hezky. Ale koup si věc, jo. Si koupí Gucci, bodec, jo, už to vidím. Kde Gucci, bodec. Gucci. Pravda. Jak jsme hrali s tím bodecem, já to nevíky. Jo. On se jmenoval Gucci. Gucci se jmenoval, no. Já slyším ale to týmy. Já ti nenávidím. A vide. Proč já? Proč mě? Já jsem tady jako leky, chápe? Strašný.
přiložil scope. A měli nějaký dvojkový věc, nebo něco? Tady, podívej se, tady ten má jedničku, tady ten má jedničkovou vest. A tak to máme. A můžeš dělat healy, jestli chceš nějaký. Healy, no, nemám vůbec žádný. Chce, já ti dám, potom. Na. Jsem tady máš. Okay. Na. Odlažit, nepotřebuji. My tady dodajte, no. Tak dám, no, já řídím. Jsem tak jako slyšel. Se v prdele uši. Jedná možnost nebyla. Oni nedojedem. Oni nedojedem. Doleva. Kamošek, oni říkali počinky. Jo, tak počinky, sorry. Kdo to říkal? Počinky, tak. Ten Kikio. Jak si zároveň budu tak všem spremy. A dopadať. Jako můžeme jít, jak se, co mám nechcem umřít, jdeme. Jdeme počinky. Tak nemám. Jdeme riff, nebo jdeme normálně počinky. Jo, no, jsem prda další. Počinky, čo dám tam. Okej. Ty chceš dobré, hej? Já to říkal, že nevím řídit, tak jako. Tam mě to taky lidi říkali, ale úplně až takhle. Ty, ale... Hej, no. Furt řídím furt leap landing, tak dává. Když to pep. Neumí to. Jo, tak zkusím to přeběhnout přes pole, no. Jedničkový věci. Chceš nájde smoky? On tam nájde smoky. Díky, to šajné. To je nějak smoky. To přezradí, jo. No právě, no. To jsem pak méně nápadnej. No však jo, právě. Veš. Já jdu na open, já jsem taky vy... Watch out! Fajtě se, na dvě. Tam. Vidím kutas. Si umřu pro tým, jo. Nebo je moto. A ještě nechci, chtěl bych dva killy ještě. Tady před... Jeden. Kamo, ale on prostě přijde, vyžere a jde. Počkej, Hugo. Vole, co to je? Aha, dobře, fešajné, OK, chápu. Chráním tě. Chráním tým. Dík, že jsi o mě postaral. Vážím si své péče. Své teda. Nikdo není, ale zajímavý. Nikdo jako moc nemá věci, no. Pořád jedničkovej jsem, tě. Ale killy jsou, to je v pohodě, nebudu si skidovat pořád. No, nesvěžuj si. Okay, já mám loot, ale nemám killy. Vidíš? Tady vidět, že nepotřebuješ loot. A ještě ostatní obereš letokeny. Kde je trojkolka? Jo, vlastně my rádo nemáme, protože ho někdo... Tady jsou nějaký auta. No. Byla kontrola podvozku. Okay. Permanentní, už se neotočí. Podle mě to má tak čtvrtku má držet, no, jsem dobře. Ale furt nemám skouty. Jako zrobit tolky. A jo. Benzín třeba. Jaký drop by to chtěl na cestě? Pod kopcem. Čo, fashion? Drop? Ne. Čo? No, chtělo by to. Je. Ale nevidím ho. Daj. Aha, jej. To je bude uvastečka. No, lagujou to. Škola. Škola. Lepší jak bytovky. Hej, bytovky. Bytovky. Jeden. Tak rána, vyžral jsem ho. Moli. Holy moly. Watch out. Hej, bechen. Granát, pozor.
Pěkná. Mám ho. Mám ho, chlapi. Nemusíš jíst. A? Je tady, ne? Někde. Jo, jsou tam kroky. Kde? Hej, hej. Ne, takový blbej grana. Mám ho. Ale kámo, já dostanu prostě, on tady leží v trávě, vem, Bora. Jde. Aha. Tady takhle jde sem. Tady takhle mimo zónu, ne? Dostává ještě ty od zóny. Kuda? Nevidím ho vůbec, co kde je. Tak, tady ležel v trávě. Zmizel? Takže je za plotom. Jo. Thank you. Cože, jak mě zabilo, vole? Já nevidím, skýlím tam do prázdna. Jdeme tam. Už je tam nalevo. Jaj, aha. On je mimo, jsem se zjevěl. To říkám. Jdem vyhať. Haló? Za tebe si semka, je tady za plotem. Super. Pěkně, potřebuji rychle jívaj v chlapci. Pohodě, špion. Děkuju. Jdeme hned pryč. A jestli mi to nelíbí vůbec. Thank you. Thank you. Já nemám moc jílu už. Já nemám nic, ani vestu, ty. No, já si žuji, si já mám kill. Ale mám killy, okej. No, já mám jeden. Já mám úplně všechno, a to rád nemám killy. Já mám všechno. Tu máš lekaničky, pešenky nemáš. I got supplies. Není benzín, pozdra, to bylo hodně rádo. Má bugnutej zvuk auta, zpátky, tak jo. Má záchod aparát. Co se řídím, pojď po mi rádo. Pojď po mi rádo, kam není benzín. Počkej, tak počkej, kde to jde? Mark the location. Tam paní, paní, paní. Sleduj hru. Moc informací. Hej, na něho. Kam tak nejdeš, ty mám tě bratra, který měl tam leze na okno, zabíj se tady hosty. Cool. Jsou vedlejší věci. Fejša, nevíš, že bude taky skin na Mirado ještě? Nemá. A on byl, co to bylo? Jak, Maserati to bylo? No, jaký to Aston byl? Martin. Aston Martin, jo. Tamara dal 800 euro za to Galaxy. Aston Martin. Magor. Jdeme even, hej. Tě kojiny chcete jít do shopu? Bože. To mi rád sa furt setlo. Jo, dobrý podvozek. Můžem jít. A dává apku, ne? To minulé mi rád, já jsem nic zablokoval. To je prvé. Je, David by tam se vozla máma. On by se dělat čajčí. Kdo to zaparkoval? Kio. Když tak, když vezmete hoverboard, tak tím hoverboardem můžete ťukat do auta, jo? A hodně dobře. Mám na to. To víte. Takhle třeba nevěděl. Já mám to mi rádo, pojďte, ne? Ha? Stačí ten hoverboard jenom, tím do toho ťukneš, ani se musí rozjíždět. Já mám to. Kamo nejde nastoupit zase. Kamo je to úplně. Viděl, ale pomalej ťukáš. No ty nejťáci. Tam mám je. Tady je drop, potřebuji věci. Já jsem to zkusil hodit do šíku. Jsem to šíčko. Víš, že máš ten drop? To už ho vidím. Už nějaký scope bych chtěl. Jako furt si stěžuju tu hru, no? Jako jo, no. Ale killy máš. A jo, killy mám, kluci, nebojte. Kolik máš? Mám splněnej svůj limit herní na hru. Potřebuji vždycky 8 a víc. Tam 9. Já mám jeden.
Jo, máš dobrý limit. No, však aj ty máš limit. Dobrý, nemám z toho nic. Jo, helmu mám vlastně. Nechcete řídit, kluci? Awesome. Já fakt nechci. Hej, můžu vám hodit do auta, vám můžu hodit. Chcete někdo full attachmenty na M-ku? Tam. Jo, pak jo. Pak až to jedem, nebo kufru. To vlastně můžu do toho. Jo, jo, tak mi druhý. Můj gerán. To ono, toho rozžebeme. Rozbijeme. Chudák, z něho je líto. Mám gumu. Mám ho já. Dobře. Easy, tady to je moc easy. Nic se stůl. On je šoku, ty mate. Morty mi tady nechali šel. Hej, tak já nemám z toho nic, tak to? Komu? Tam je M24 a tam ještě si loot. Ale kámo, já ti to neberem. M20 a MG tady. To je další AVO. Loot, co je to? Jo, nevěřím, jestli jsi další kill. To už máš dva, ne? Bacha, bacha. Jo. Oh, snipe. Pojď na nich. To je hovado. Čau, auto tam jede, jo, ještě. Hej. Tak jdem. Se nebojíme, ne? Máme davu. Pojď, kámo. No jo. Oni fajtěj. Ale jak chceš, to bylo, tohle bylo hodně rychlý, jako no. Ale scope, konečně scope, ty. Bylo na čase. Mám 3 killy. Mě jsme za 6. To není možný. Už teď vám ukážu své life, díli. Už jim je zmizla 6. Dík. Dobrý, ne? Peši, nemáš rádou moji 6. Ne, to bude někdo jiný asi. A co máš za scope? Počkej, tady mám red dot. Běď to bys tou bukinou, víš to bys tou. Já se kouknu, Luka. Kam je to? Ale tebe... To je moje šestka. Ne, kde je ta šestka? Jsem to podepsal, on to má podepsaný. To není možný. Dal jsem jeho autogram, jo. Aspoň mi tam hoď autogram. Já chtěl bych tu žutou mumii normálně nahrát. Já to bych to, že ono... Mně se si hrozně dobře hraje. Ona je pekna, no. Cože? Pekna je žutá mumia. Nejkrajší mumia. Ne, já bych potřeboval nabavit zubečka. Máš tam ten pocit? Jak když si dáš protein po tom, co jsi cvičil? Ne, vážně jako... Oni nám dali snipe, víte, tam, že nás stříleli. Gčko, kluci. Konečně si nebudu stěžovat. Mám armor. Já tak, ty si to stěžuješ půl. Tak do tůru. Ale už mám armor, už je to dobrý. Už snajde něco jiného. Tady byla střelba. Oni tam koní kempy, oni mají sniperky, víš? Udělal jsem největší dement a nemám ani líst. Hledám vestu a tady je další. I've got supplies. Jo, já si ji vezmu. Já mám celou dobu dvojkovou. To jsou si třeba naším. Já nevím, kde stříleli, ale... Já bych ho dal. Já taky. Já ještě čtvrtý kill. Jo, tamhle. Kyjo, už to tam, tam čistí. Jedem. Aha, nejedem. Jedem. Motorka. Duo, u mě. Tak nejedem. No. Nemám na benzín. Já jsem ho vysadil. MGčkom. Má, Kyjo s náma už nebude hrát. Nejedeme, nebo. Midmax. No, Fashion Dance jede svoje. Ten tady skáče. Okej, okay, jim pomeranč tam. Hej, kámo, to je dobrý, ale kámo. Mě baví ten Havel, protože on tě občas boostne, že by si s tím dali dát dobrý fix, jako ty. Tak jej, v rychlosti můžu vyskočit, pohodě. No jsem backflip. Já vím, ale že občas tě to jakože boostne, kdyby si skočil z auta, někdy ne. Ale Sejra jede.
Na damky před náma. Před námi. Jsi zastavil a budeš doprava. Kde jsi tu? Čau. Tady už svoje, no. Jak jsi chtěl postrčit? A mohl jsi, ale neudělal jsi. A ne, kde jsem? Tady jsou, koukej, okay, já je najdu jako první. Jsi nejpomalejší, ty máš nejvíc času se rozlížet. Hledaj svoju šestku s kou. No hledám, a už jsem ji našel. Leko, si už nedostanu nikdy. Před nami jsou. Hná jo. Píču za senom. Půjdej před nami. Půjde to duo. Vidím. Jedu tam. Píď zleva. Pešan, choď preč, ty máš dosku. Sorry, kam jdem tak. To mám můžu. Je! Bacha, bacha, bacha. Je tady někde granát. No dobrý, tak je pryč. Vůbec nevěděl, kam letěl ten granát. Díky. To je si kradně auto. Jo. Potřebuji aspoň jeden kilu už, ty, až mám 4, já mám 3 kily. Zas sadaš ku mně do auta. Potřebuje maja kily. Jsem já nebo já, nevidím na kily. Mám jenom 2. Kdyby se hodil jeden, no, bych to dorovnal. Ale asi 2 potřeba asi stůjela poslední hráč. Čekaj poslední hráč. Jo. Budeme hledat 3 minuty. 30 minut. Na tuhle zónu dlouho. A já vím kde. Já vím kde. Já vím kde. Pak to vím. Ne. YouTuber, no jo. Už jsou nejhorší. Už máš vestu, Pešaj. Jo, mám vestu už i helmu. A dorovnal jsem to. Teď se podíváme, no, na to. Teď se podíváme na to, kdo si nejvíc těžoval, jak je na to. Hej, no. Já i 10 kilo, já 3, on 6, Zorius 2. Ale, ale jde mi čo odpovídat. Jako docela i víc mám. No, jasný, jasný. Jo, kolik mám asistů? Kolik mám asistů? 4. I won my last match. Yeah. Takhle se chlubí. I won my last match. Možná flechta tebe. Najlepšie M-ky, čo máme. Najkrajšie. I got 5 eliminations just now. Škoda, že má hit FPG a také stok, vieš, jak majú ostatné M-ky. Polpy, kde sa nedajú vylepšiť. We will be taking off soon. Be prepared. Jo, jo. Čiže má dobré? Ne. Tak, už jo. Jsem tady. O co jsem přišel? O nič, hej, je spoustu věcí. Dobrý. No, nejlepší dopadně to neven.
vám do středu. Padaju vám. Marked a location. Mm, jsem. Mega mu záda. Ne. Ty vole. Najdem ganu, ale to strája na mě. Nevadí. Hej, jdeme tady kontajnery rovno. Eventy. Hej, můžeme, eventy nám tak nejdu. To je za zvuk? Štyrky. No, jako teď... Teď jsem zbraň sice našel, ale... Bylo jich moc. A čo som našiel? Dropik. Aha, nie. To je halogrif. Ježiš. Life is life. No. Ale můj umřel na tom eventu, no Clay. To se divím. I've got supplies. Mám trojku, díky. Helma by byla dobrá. Stejně jak když máš jedničku je armor, to je jak když nemáš nic. Hej no. Tady je trojka, jestli... Tady je čtyřka. I take it. Beru. No. Ne, nesečá. Už ne. Nemám nič. Zbraně. No, nic moc. Nemám ani healy nemám, člověče. I got supplies. Už moc. I got supplies. Máš? Už mám. Tak někdo jim zabertu. I got supplies. Já si ho možná vezmu. Já bych potřeboval nějakou mapu, kde bych si to DBSo trénoval, tyjo. A já no, DBS k mně jde. Tak vezmeš náhrady normálně. Tu. Kurklopalnou. Ne libickou, ale tu. Ten náhrady. No, ale právě, že to není DBS, že? Vyhrám dvojku. Nebo je hodně těch a i Bouvek teďka z DBS. Jo. Musím podívat. Myslím, že MK a DBS, no takovýho. Daj mi MK do zádu, prosím tě. To se nechce chodit. Český skop, to tam máte. Tebe nejvíš shotguna. Joj. I got supplies. Oh, beru. Vyfařím tu. Ber, já mám. Neberu všechno. Já jenom zajedu tady.
co? Já jsem ji neměl vykreslenou vůbec. Polož. Díky. To bylo divný. Zvuk. Ah. Ale teď máš tady boti chodí, jak těch jsem oprvý počtu, nevadí. Má kde ta botu. Ale ještě potřebuji 6. Mám 6. Já 6. Velkou nulu mám. Mám taky takovou hezkou kulatou. Neznám, mistrus. No, no, no. Vyjazu náboje do MPčka do kuchu, jestli chcete. Kuchu se berem dáky. OK. Jakože můj lud má jakože 5 bandáží, 180 nabů do skaru. No, já nemám vůbec first třeba. No, no, no. Ničková helma dvojková vesta buffu. Ale já jdem do shopu. Můj výst. Počkej, já se potřebuji vzít obor. A 3 koiny. Pořiluj dvě resta. Já jsem to viděl. A jo, jdem jich. Nikdo tady není, chlapi, ale... To jste mě vystrašili, jsem to típnul. Tak podávali se dva reakce. A zajedu do shopu, ale třeba nějaký first koupit nebo něco. Takže. Jo, pomak. Přispějete mi 40 coinů. Absolutely not. Nějaký grip ještě. Bylo ti něco? Ne, vůbec. Ani token. Bylo ti něco? Dík. On toho moc neměl, no, hejku. Pojď na vertikál mám, ty jo. Pojď, pojedem event. Jo, mám to na to. Drop. All you need to do is kill the last enemy standing to win. Jako teď to nevypadá na moc killů, no, tuhle hru. A přejdu na hru, vidíme. Já, super. Jak potom je? Ne. Tak vidím. Pojď jeben, hej. To má ten event skočit, nebo tam posta se to toho zabil. Hej, kámo, to prst. No, neskočíme tak. Ani jsme zatočil. Hej, enemy, enemy. Jo. Hej, víc, běží na benzínu druhej. Co minimálně tři, jo, tak bacha. Ne, kámo, zás úplně jak kokosy. Super, super, super. Dorežem, aby jsme ubytě, hej, zabili. To má najmenej. Vyhám ťa. Aby se nevrátili hned. Vy, brácho. A tady běží pak bote, jo, nebo něco, tak. Thank you. Hej, hej, mají život, to se chcou dorazit. Aspoň jeden padne, či dvaja. Nedorazujte ho. Thank you. Já ho chci dorazit. Já potřebuji loot. Thank you.
Oni se stejně vrátějí, takže. Myslíš, že to zóna? Se nedívali, že se vrátili za chvilku. Marked a location. Tam je grozo. Tady je to grozo. Dobře, zoberem. V pohodě. Ale mohl bych už najít M-ku. Nebo Vipo. Ale tady ten měl, myslím, tam mě střílel M-ku. Já on si to vyházel. Tady je M-ka. Drop padá hned u nás. Watch out. Ono malé ani mince. Vždycky jak ti označuju M-ku a nemám M-ku, to je... Hodnej. No. Zajdu do shopu, no. Ale MGčko, no jo. Třeba sledovat, kedy budu padat. Jo, mám 68 coinů, tě. Jodíš mi na toto. On 10. Plumič. Nedám, ty jsi mi taky nedal. Předtím. Nemal jsem. Jo, dám. Jo, dík. Tak mi na čest, kolik chceš? 20. Tady máš 33. Jasný, v pohodě. Poráčím. Kdyby se hodilo teda akorát, se to hodilo v autě. Podle mě ale dopadnou zpátky. Já se tam jdu podívat právě. Auto, auto, auto. Jina. Jsou oni, ne? Ty boha, ti ostali hodně. Hodně být hudáci, nějaký Patrik. To jsou oni, to jsou fakt oni. Okay. Ne, to jsou Maďari. To jsou fakt oni. Patrika jsem totiž zabil předtím tady. Ne, hej. Jo, jo, to byl Patrik. Hej, oni, hej, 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 ano, okay. Ano, nemají loot. To naštve, no, to naštve už. Maďari. Tak však oni urobili blbos. Jo, no, najeli na nás. A už jsme tady nemuseli být, že jo, jako, ale... Ty řekni, že bychom ty benzíny jeli dál, tak už jsme tady nebyli. No, dobře, že se otočil. Už 4 mám na 100. Taky právě, bída to je. To ještě přijdu. Třeba beriť. Ty to dobehneš, aj keby nenašli minulosti. Textura blbá. Čekám o 15 dní. 11. Velká zóna na ty lidi. A dost. To se otočíš. A pojď asi tam, kde jsme dopadli. A toto si točil, to auto? Tohle, no, to jsem taky točil. Uvaz. Tohle jsem chtěl, tohle černý právě, jsem rád, že padlo. Hej, bo u vás nemáš Lamborghini, já nemám ten Urus. Mně se nelíbil, mně se nelíbí žlutá barva. Ani někam vůbec. Tak, no. Vůbec. Kdyby byl červený, nebo tak, nevím, jiné farby.
Jsem jako u toho eventu ještě, ty. Pojď, Gorku, co jsme to? Měli jde na zónu. A. To je trapný. Tam bogini. To je na dole. Já fakt umřu na zónu. Na zónu skapí mají. Tady nejde právě, ty ale flera. Tady musí zničit celýho dodge. No, aspoň se ukázali, že jsi to není rykal. Je kopec. Jo. Kolik jich je? Tři? Jeden, no, já dva, tři. Tohle je to jenom bugina. On je tady hned před náma. Super. Já to psám. Dobrý je. No, vole, vidíte, kde mi ten. Ach jo. Všetko? Jo. Awesome. Thank you. Bugina nám ide duo. Fuck. Ešte do nás. Že jeli. Nás dá kopec. Mě ztratil. Tvojím smerom. Před náma jsou, jo? No, pojďte za mnou tady na kopcu, borec. Jdeme. Tam jsou minimálně dva, jo, tak bacha. Už jsem spokojný šest.
S těma dvouma kilama tady ty jo. Užívám si to. Spokojený. Ale celá ta hra je prostě taková, není moc killů prostě. Není to je pět, nevím, trapný. Já ti dám lídra a si já hrajem na tvým ranku, to je dobré tým. Mě asi vždycky budu pušovat začátek season, až mám třeba potom aspoň dominátora 30, tyjo. Už to není taková nuda, takže tohle je hruza. Awesome. Mě by se hodili aspoň 4 kery. Mám 2. No, kde se bereš? Já je vidím. Nebo ho. Já je vidím, přede mnou jsou, na kopci. Ne, nevidíš, že? Co tady přede mnou? Nejsou. Co? Vyletí tam. Zabijte ho, zabijte ho. Trekte se kluka. Pešan je lepší. Dal jsem si to co jsem potřeboval. Victory belongs to us. Awesome. Zas pět nezbývám, děl jsem. Já nemluvím ani. Spolkova. Tak, kde več? Ne, nevět. Potřebuju právě, že? Já, fuckily. Dáva už mi nebude psát, jestli jdu hrát. Ale Kyo má stejně... Nebudu, nenapíšu ti nikdy. Kyo má stejně...